Telefon, zvedni to, tačko. Zvedni to, kdo to volá, někdo zase volá. Ano. To bude za skotek. Cože? Nerozumím. Kdo volá? Halo, jak? Kozy. Jaký kozy? Co? Sarkozy! Cože? Jo, Sarkozy, no a co? Jaký zase co kozy? Mele něco. Co to? Co? Vrčí tam, ráčkuje. Tak kdo volá? No, Sarkozy. Prosím tě, dej mi ho. Co chce? Moment, já předám. Tatko, co to? No, víš, se kvůli ty telefon. Rusko! Pšt, le pinceri. Le pinceri, se kvůli ty telefon. Francouzsky. Le oui, oui, oui. Jak se naučila francouzsku? Oui. Je le pinceri, se kvůli ty telefon. Já.